Všechny vás vítám u vaření s Jančou, protože mám ještě stále ty prstíky zalepené, tak si připravím něco jednoduchého a bude to vepřové na zelí. Mám tady připraveno 1,5 kg brambor, které si uvařím v osolené vodě. Udělám to jenom s bramborem. 1 kg kotlet, které si nakrájím na kosky, a zelí to si nakrouhám, připravím si to, a tady mám 2 cibule a ty 2 cibule si nakrájím a na trošce oleji si udělám základ. Takže cibuli si nakrájím, osmažím, budu potřebovat k tomu kmín, pepř a sůl. A to je všechno skoření, co k tomu potřebuji, takže si to připravím a pak se tady sejdeme. Zatím, co se mi smaží cibulka, tak si připravím, tady mám nakrájené ty kosky těch kotlet, tak si přidám jednu vrchovatou lžičku drceného nebo metého kmínu. Půl lžičky pepře. Jednu vrchovatou lžičku soli. Asi tak sklepané, a zase abych to neměla přesolené, takže menší lžičku soli. Chovaté. A takhle to mám připravené a počkám, až se mi osmaží cibulka a maso si dám dusit. Když mám cibulku takhle hezky vysmaženou do zlatova, tak si tam dám maso, které jsem si okořenila. Promíchám. Kosky jsem si udělala trošičku větší. Ne malé, ale to záleží na vás, jaké kosky, jaké velikosti máte rádi. A nechám pod pokličkou dusit přibližně půl hodiny až 3/4 hodiny. A potom si tam přidám to zelí. Nakrájené, nastrouhané. Takže když náhodou by se vám vydusila voda, jen přilej trošku vody a dusit. Zhruba po 3/4 hodiny dušení masa si tam přidám to zelí. A společně s těmi pepřovými kostkami zelí nechám dusit do změknutí. Přiklopím a nechám to dusit do změknutí. Kdybyste tam měli málo vody, tak jenom přilej trošku vody. Tak a tady mám jeden náhled, velké porce vepřových kostek na hlávkovém zelí. Je to velmi dobré jídlo, já osobně ho mám velmi ráda. Samozřejmě jsem si brambory posypala pažitkou, protože takhle to mám ráda, takhle to máme rádi doma my. A za 1 kg kotlet jsem dala 100 korun. Měla jsem půlku hlávky zelí, bylo to 60 deka zelí, 20 korun, 2 cibule, 7 korun. Vařila jsem 1,5 kg brambor, 37 korun, takže dohromady oběd mě vyšel na
pro moji rodinu na 164 korun chutného, dobrého jídla. Snažila jsem se, abych si vydusila co nejvíc té šťávy. Přesto k bramborům se ta šťáva velmi hodí. Jinak nic jiného jsem s tím nedělala. Už jsem ani nedosolovala nic takového. Prostě vyšlo to akorát. Tak, jak to chutná nám. Já se s vámi loučím. Přeji vám, abyste se měli moc hezky. A samozřejmě, abyste se měli moc dobře. Ahoj!